Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám pro vás dneska tuhle Barbie sadu a je to Barbie pizzerie a je to taková Barbie, tedy její vlastní restaurace a v téhle sadě jsou i nějaké kousky modelíny, z té tedy v té tu pizzu může vyrábět, tady je takovýhle na sýr, samozřejmě trouba a tohle vypadá jako nějaká, že splacaťuje na těsto a hračka je pro děti od 3 let a teď se tedy podíváme, co tu všechno je. Barbie má růžovou kšiltovku a vlastně má svázané do culíku, na sobě má šaty ještě se zástěrou a placaté boty nebo tedy tenisky, je to asi praktičtější, když pracuje. A tady máme 3 druhy modelíny, červenou, bílou a hnědou, tedy na těsto, na omáčku i na sýr. Potom je tu ještě pokladna, tam se dá samozřejmě zadat cena. Potom je tu talíř, na který pizzu dáme. Potom tu máme pro hosty ještě menší talíře, potom je tu tahle velká nabíračka, potom je tu samozřejmě kráječ, to možná znáte z domova, potom je tu obal na pizzu, nebo tedy krabice, to se dá otevřít a co to je dál, tahle vlastně nabírátko, vypadá to trošku jako na dort, ale je to na kousky pizzy a tady ještě pár věcí, co přijde do lednice, jako třeba z voda nebo juice. No, každopádně je to hodně zajímavá sada a tady se vyrábí tedy to těsto. Tady se naplní sýr, nebo tohle se dá otáčet a tím budeme strouhat sýr a posuneme dál. Vidíte, co se dá celé pohybovat a pak to tedy přijde do pece a tady se pizza vyndá a tady se bude prodávat. Tady jsou další věci, co se na pizzu dá dát, ale to z téhle modelíny nevyrobím, ale teď už tedy vyzkoušíme, jak to celé funguje. Já tu mám hnědou kuličku a červenou, to bude tedy na těsto a na omáčku. Tak, doprostřed a zatlačím a je to tedy pizza s omáčkou jenom na jedné straně. Možná bych měla dát trošku víc té omáčky. Tak, já to ještě přidám trošku tady, zmáčknu ještě jednou. A omáčky už mám tedy víc, ale už pokračuju dál. Tady bude strouhadlo, tady je strouhadlo na sýr. Musím tedy trošku sýra naplnit, nebo tedy modelíny. Znovu to zavřu a otáčíme a já doufám, že už vidíte, jak malé kousky sýra padají na pizzu. A pizza je tedy obložená a jde rovnou do pece, to bude tedy chviličku trvat a teď už ji ale můžu vyndat, už by měla být hotová a pizza je venku, vypadá tedy takhle. Položím ji na tenhle velký tác. O, teď se mi překlopila, ale vypadá ještě stejně jako předtím, takže to není zase taková tragédie. Pizzu nakrájím a někteří zákazníci tedy budou mít víc sýra a někteří tedy míň. A tenhle kousek už je na talíři a teď už jsme u kasy a pizzu můžeme prodat. A tady ještě z lednice vydat nějaký nápoj.
a naši zákazníci snad budou spokojeni. A kdo teda nebude mít trpělivost vyrábět to těsto tím prezem, může si to prostě vyrobit takhle v ruce, já jsem to vyzkoušela, je to docela dobře. A pizza pak přijde stejně tak do pece. A to už je teď ode mě všechno z téhle pizzerie. Pište mi do komentářů, jak se vám tahle sada líbí. A ahoj zase příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.